Ahoj, opět se vám hlásí doktor Rozec s dalším dílem ze City Skylines After Dark. Vítejte u nového dne, tady nám vychází sluníčko, je takový trošku hezky to tady svítí na zastávku. A teď tam vylezlo hezky, už i tam mlharaní, ten opar se zvednul, to je fakt hodně, hodně luxusní, jak to celý, jak se ta hra změnila vůbec ten vzhled díky tomu podnebí. Jo, bláho, tady střední škola. No, pojďme se přestat kochat. Kochali jsme se poslední dva díly a je potřeba zase něco dělat. Stoupá nám poptávka po bydlení. A poptávku po bydlení prej podle jakože jistých chytrých uživatelů na internetu, kteří samozřejmě nikdy nelžou a všichni mají pravdu, že jo. To se mi líbí, jak se to tady takhle kroutí, ta luxus. Sakra. Tak když postavíte, že jo, infrastrukturu, to znamená silnice, postavíte, tak vám začne stoupat poptávka po bydlení. A my potřebujeme zvednout, že jo, taky tu naši populaci, protože potřebujeme dosáhnout nového milníku, díky kterému se nám otevře nová oblast, kterou si budeme moci koupit a rozšířit tak dál naše město, protože začíná to být trošku jakože lehce přeplněný, no lehce, no. Jediný, kde ještě mám plány už samozřejmě, hotový, připravený, všechno je naplánovaný, tady můžeme stavět a můžeme stavět samozřejmě ještě někde tady. A tohle se musíme zastavit a budeme se muset někam rozšířit a zatím teda to vypadá buď to sem, tady nevím, tady si úplně nejsem jistý, protože tohle to by nám moc místa nepřineslo. Možná se rozšíříme sem nebo sem, uvidíme, tady se dá ještě něco postavit. Tak, nehledě na to, pojďme stavět a... Tady si uděláme další takovou hezkou čtvrť. Protože mě se opravdu tyhle ty čtvrtě líbí. To jsem trošku přehnal. Tam už se blížíme příliš... tomu okraji, protože tam ještě povede jedna taková cesta. To ještě celý takhle pak propojíme. Ale teďka to bude zatím takhle. Tak. To je krásný teda. Tak. Musíme to takhle celý propojit, protože to má pak líp se pak tam dostávají všechny ty služby jako hasiči, policajti a podobně. Má to prostě lepší dostupnost všechno, že jo. Takže to uděláme tak. A okay, pocit, že bychom to mohli celý takhle propojit, přece jenom těch čtvrtí a takových uliček. Tohle je prostě taková hezká čtvrť, takhle. To je fakt jako na bydlení hezký. Co tady máme za silnici? Tady máme něco takového, že jo? Máme nový silnice? Já jsem si totiž pořídil mod. Ale vypadá to, že mi... Já jsem si ho neaktivoval, co? To bude možná tím, ono se musí ještě aktivovat, on se automaticky asi nespustí. To je jedno, na to kašleme, možná někdy příště. Obeženeme to ještě tady touhle naší hlavní. Protože to je prostě luxus takhle, to je nádhera. Tak.
Tak. A tak. Výborně. A možná ještě tak. Ať je to prostě všechno krásně všude dostupný, ať se tam lidi můžou dostávat. Všude. To prostě chceme, že jo. Druhá věc. Už jsem si to říkal minule. A říkám to znova. Asi bude vhodný udělat prostě ty parky předem. Tady přírodní park nějakej. Ten uděláme tady maximálně. Co? Mě štve. To mě štve na těch parcích, že musí být u těch silnic. To je prostě nesmysl. Já nevím. Mně to přijde jako nesmysl. Aby byly u těch silnic. Mně to přijde jako hloupost. Ten park přece může být někde vevnitř, schovaný. Ten prostě nemusí být u hlavní silnice. K tomu parku stačí, když povedou nějaký cestičky. Že jo? Takže opravdu jako tyhle ty velký parky, které potřebují mít nějaký spojení, to jako ne, to si myslím, že je trošku zbytečný. Tady zavedeme vodu, navíc tohle park ještě vyžadují elektřinu, ale ta se tam časem sama zavede. To jsou novinky z toho datáče, ne? Tohle z toho oil power plant, myslím, že to tady nebylo, ne? Myslím, že jo. Já myslím, že to je novinka z datáče. Co jsem tady chtěl udělat? Tady jsem chtěl udělat tohle tu cestičku. Tak, propojit to hezky. Vidíte to? Teď prostě ten park má tyhle z té cestičky. Nepotřebuje aby byl u silnice. Nebo jako, já nevím. To je zbytečný. Mně přijde, že jako je to zbytečný úplně tam dávat spojení. No, tenhle park třeba zase nejde spojit, že jo? To vůbec nejde, tam to kašleme. Problém je, že máme malou poptávku po těch komerčních zónách, no. To je takové nemilé. Chtěl jsem se podívat, hasiči. Jo, všude dojedou, super. Máme ty velký hasiče. Policajti všude dojedou, nemocnice všude dosáhne, to je paráda. Takže to tady začneme takhle jako stavět. Prvé to budeme stavět takhle, aby jsme to dovedli, aby jsme dovedli tu elektřinu k těm parkům. Ono je to sice jedno, jestli ten nějaký park má elektřinu nebo ne. Myslím, že to je úplně zbytečný, že jo. Se nic nestane, když chvilku bude bez elektřiny. Dáme pár tady baráčků. Tak, máme další, já to zrychlím, protože to je zbytečné, aby to jelo takhle pomalu. Máme další plány tady, já tady mám další plány tady na výstavbu, tady chtěl z té oblasti. Tady mám hlavně další plány na trošku změnu tohohle z toho systému tady, tady udělám pár dalších věcí. A tady jsem udělal takovou, nebo spíš udělám takovou dálnici, která povede prostě odsaď sem a ona nás to bude pak napojovat tady na tuhle tu cestu. A hlavně to možná trochu uleví celému tomuhle, celý tyhle části, protože tam ty lidi už nebudou muset jezdit přes to město. Celkově se to tak nějak zlepší. Myslím, že uvidíme, ale musíme tady začít upravovat i tenhle noční život, protože tady je to fakt takový naprd. No tady je to hlavně naprd z toho důvodu, protože já nemám... Protože já nemám žádný ty, že jo? Já nemám žádný...
žádnou poptávku po těch komerčních zónách. Postavíme nějak lehce. Tady jsem si říkal, že bychom mohli postavit takhle pár baráčků. Prostě lidi, kteří tady žijou a pracujou, tak proč ne? Co je tohle, co tady dělá? Můžu tady v té oblasti hezky i bydlet, tady zaměstnanci místních hotelů a kasín a tady různých těch tělocvičen a všeho možného, co tady vzniká, co to tady je. Tak, další věc, tady nám to se staví nebo nestaví, tady nám se to vůbec nestaví, tady se nám to staví už trošku. Proč tady vznikl na tomhle tom obrovským jenom takovýhle prťavej baráček? Jo. Kdo ví, ať napoví, protože já to teda nevím. Dáme tady další bar. Tady to vidím prostě jenom čistě na nějakou oblast rezidenční. Tady zase uděláme takovou zónu obchodnickou. A tady to teda lehce upravíme, protože je to nová oblast. Lynch Heights. No. Kdyby si chtěl někdo po sobě pojmenovat tady oblast, tak má možnost. A čeho jsem si všiml teda osobně, tak je fakt, že já v noci nerad stavím něco, protože to není vidět vůbec. A co jsem si ještě uvědomil, je fakt, že i tyhle ty industriální zóny vyžadují nějaký parky. A já mám tenhle ten super malinký 1x1 park, který přidává strašně moc štěstí a radosti. Takže je tady hezky naskládáme. A ono se to všechno vylepší. Což je paráda. Jako, upřímně mi to připadá trošku jako cheating. Protože přece jenom ten 1x1 park dává víc. Já mám taky pocit, že tam mám jeden stáhnutý asset, který si myslím, že nefunguje dobře, protože je to 2x2 park, který když postavíte, tak on nepřidá, nikdo není šťastný. Jenom ten park samotný, tam má smajlíka. Všechny ostatní parky prostě nejsou happy. Teda všechny ostatní ty domy, že jo, a všechno to, on to kolem není happy. Tak, konečně se nám rozednívá, budeme moc začít zase něco dělat, protože mě to fakt přes tu noc nebaví. Co budeme dělat? Budeme dělat asi tohle, protože to je projekt, který jsem si rozjel na nečisto. To vždycky tak rozjedu a zkoumám, jestli jakoby to šlo nebo nešlo, nebo jestli to je dobrý nebo není to dobrý. A myslím, že tohle by mohlo být jakože dobrý. Vždycky je blbý, že člověk to postaví v tom testovacím provozu, v tom testovacím módu a pak když to začne stavět znova, tak je to samozřejmě trošku o něčem jiným, no. No. To tady bude muset upgradenout. To upgradeneme tohle z toho. Rovnou na tu 6 proudou, protože nemá cenu tam to upgradeovat pak se to celý rozbourá. Rovnou od začátku, si myslím, to je nejlepší. Abyste měli co nejvíce možností. Jo, a ježiš, ono to zase dělá tenhle ten binec. Proč to dělá tenhle ten binec? To mi dělalo i předtím. Akorát nevím proč. Space already. Takhle to jde. Takhle to jde taky, ale já to chci ve prostřed prostě. To je... To nechápu.
Já to nechápu. Jo, space already occupied. Prostě už tam něco je. No to víš, že tam je kruháč, tam je do háje. Já to nechci stavit takhle na šikvo. Počkej, jak jsem to udělal minule? Minule se mi to podařilo přece. Tady vůbec to nejde. A co když to udělám takhle? Takhle taky nejde, co? To je nesmysl. Co to je za hloupost? To je náš šišatý kruháč, to bude. Ale pokud to půjde, tak mě to vůbec vadit nebude. Ne, prostě to nejde. To je zajímavý. Hlavně, že si dělám ty testovací, to testování, že jo, abych to dobře postavil. Co když to postavíme teďka? Co když to postavíme a pak až to upgradeneme? Co vy na to, pane kruhový objezd? Vole. Neštvi mě. Počkej, ještě zkusíme tohle tu srandu. Ne, to taky prostě nejde. Proč to nejde? Proč já nemůžu na kruhový objezd? Není něco podzemí? To je blbost, ne? Podzemí, no není nic. Tak proč by to mělo, proč by navíc mělo podzemí vadit? Ne, prostě to jde takhle jenom bokem. Víte co? Já na to kašlu. Já se s tím nebudu rozčilovat. Prvé to upgradeneme. A uděláme to teda... Ještě to vyzkoušíme, nejde to prostě, tak to uděláme takhle, bude tady taková zahnutá třída, bude to vypadat úplně jinak, než jsem chtěl, což je úplně naprd, protože se mi to nelíbí. Tak. A tady já jsem vedl... No a odsaď to jde, ty bláho. Je lepší to napojit takhle, anebo zrušte ty semafory. 2 vteřiny jsou tam semafory, už je tam zácpa. A nebo to napojit na tuhle stu. To bude lepší napojit na tohle stu, si myslím. Sorry auta, ale tam nepojedete teďka. Už se tam chystali jet, ale... Ježíš, proč se to furt... Dneska je fakt teda asi skvělý den hrát City Skylines. Dobře. Dneska to fakt jde, protože... Ajajajaj. To děláme úplně něco jiného, než jsem to dělal předtím. Stavíme tady takovou hezkou zónu. Ten plán je prostě v tom, že postavíme zónu, která bude spíše pro obyvatele nižší třídy. Jo, budou tam nějaký prostě obchůdky, nějaký prostě centra nebo něco, ale nebude to nic hogofogo, bude to malinký taková malinká čtvrť s malýma baráčkama a bez škol a bez ničeho, protože ty školy, když se podíváme, tak ty školy
Základky jsou tak, střední úplně v pohodě a univerzita je úplně v klidu. Jo, nevzdělaných máme jenom 9% a já potřebuji získat trošku teďka jako nevzdělaný spoluobčany, abychom se taky tady mohli trošku zaměstnat to zemědělství. Co tady? Tady se to nějakým způsobem už postavilo. Tady už se to začíná zabydlovat. Ale co bude bohatší čtvrt samozřejmě? Tady stavíme ty větší baráky a tohle. Tady budeme stavit takový ty menší a... No, zdravotní péče jsem nedosáhne, takže tady budeme muset postavit tyhle ty centra. Všechno tady postavíme, hasiče, policajty, teda hasiče a policajty. Tak, budeme tam samozřejmě muset zavíst i vodu, to je bez debat. Tak, a tady zase hlavní třída, obchůdky kolem a domečky všude tak nějak kolem dokola. Tady to bude muset nějak odstínit ten vlak asi pomocí nějakých stromů nebo něčeho. Uděláme tady nějaký parčíky ještě. No a celkově to bude docela taky hezký. No. A tady pak mám ještě další projekt, který jsem tady trošku teda zazdíl tímhle s tím. Uvidíme, jak se to tam vleze. Ale jo, vidíte to, semafory ještě. Určitě bylo lepší to udělat takhle, jak jsem to udělal teď, že jsem to napojil na tu silnici, protože předtím jsem to napojil na tuhle silnici a to zbytečně dělalo ještě další dopravní komplikace, který vůbec nepotřebujeme. A to si myslím, že takhle je to daleko lepší. A uvidíme, jak to bude fungovat. Když tak mám samozřejmě v plánu, jak to napravit. Tady ho tam asi elektřina jen tak nepovede, to bude muset zatáhnout nějaký vedení. No každopádně tohle to bude pro tuhle epizodu všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a vidíte to, opět máme východ slunce. A s dalším dnem, teda ono už je to asi nějaký třetí, čtvrtý den, předtím si, že se s vámi rozloučím a budu se těšit na příště. Tak čau.